Damn, damn. Tohle to chci. M1 z 81. Pardon. OK, čet, tohle. Konečně. Auto pro mě. Konečně auto mé velikosti. On je na něj SpongeBob skin. On je na něj actual SpongeBob skin už od komu... Yes, ano, chci ho koupit. Tohle je doslova Hitlerova limuzína. Počkej, Hitler jezdil ve SpongeBobovi, mi chceš říct? Ale tady je i exploze, co dělá exploze? Aha. Ten volant, ty píčo. Doslova s tímhle obsadil Česko, ní do prdele.